pouštím. Co? Proč, vole? To bylo hustý, kámo. Ne. Co, když ty vole zjistíš, že tam někdo... Co? Bývá? No. Jsme, víš kde? Zase. Tak tam pak ale nebude. No tam spíš. Slyšíš to, jak tam někdo cinká? Tink. Что такое? Кому даем? Ale nikde na video, vole. To na video. Ale ne. Jak na video? Kde je videokamera? Řekni. Kde? Ale nikde. A proč si neříkáš, že... Sakra, kamera. Kamera, jaká kamera? Jdem aspoň, víš kam? Kámo. Stará továrna. Na úle. Předtím byl. Kámo. Černobyl, kámo. Já bych tam šel ještě. Ne. Jo, jdem. Ne, jdem. Nebo včera. Tak jdi sám. Já jdu tam tudy. Prvně tam tudy a potom jdeme tam. Půjdeme. My to jdeme jenom kouknout tam. A tady určitě nikdo není. A. Tady to je výběh pro ty psy. A čemu tady jsou ty psy? Vidíš? Vlak. Koukej, tady vlak. To červený kolo toho aj. Jakože tam to... Tam byl vlak. Čum. Vidíš? Druhej. Kde? Oh shit, kámo. Oh shit. Tady jsou ty psy. Tady musíme nahlídnout. Nazdar, kámo. Kdy to vyrazili, ty píčo. Klid. To bylo nějaký náboženství. Vidíš, pojď sem. Nebuď na ty psy tak zlej. Oni žijou vážně jenom v tady tomhle. To se pokakal. Oni žijou jenom v tady tomhle. Tesco? Hej, pojď se kouknout sem. Tam jsou klíče od někoho, od něčeho. Čum.
Tam. Vidíš? Tam úplně všechny klíče. Ale tam jsou ty psy, vidíš, že? Mhm. To hlídají asi tady ty hlavní klíče. Jo, bitches. Taka faka. Čum. To je okno. Šitka. Proč? To není hlídaný. Je jenom těma psima. Drž pusu. Jenom probíháme. Jasně. No jasně, vole. No. Ej, čum. To je mega creepy. Tohle, jak tam prostě žijou ty psy. Drž pusu. Škoda, že se to nedá otevřít. No jasně. Kam? Hej, koukej, tady je ten zubař. Tam. Jdeme tam. Tam je Savo. Já vím asi. Bychom to mohli vykopávat. No jdeme na čisto, no. Štěpánek. Ona je průzka na každém roze. Super. To jasně něco zpravovali. Super. Oh, shit. Tady mají ještě brzda. Tady je ten. Složek pro Sonika, jak říkáš. Aha. Škoda. Škoda. Čum. Počkej. Králo. Jsem větší. Co to tu nedělá? Mega. Tak pojď. Tady by to mohlo jít. No ale nevím, jestli to zavírali všude, vole. Proč je? Teda, nevíš, proč tam je otevřený to? No, nejdem to ukradnout. Ne, ty jsi asi pošul. Teď jsem říkal, ne, nejdem to ukradnout. A ty, jdem to ukradnout? Vole, tam je ještě týpek, vole. No. Jdeme tam tudy. To už dávno nefunguje. Já bych si typl, že tohle je škola, hej. Proto je takový jako škola. Ale myslím si, že by to mohla být před tím zubařem ta škola. Protože moje teta tady šla do toho, na zubaře. Bože, no právě, tyjo. Tady by jsem se mohl vykoupat, teda ses. Kamo? Já zkusím poslední. Gambrinus. Nějaká kůle. To je světlo, Míšo, jo? Tady nikdo nežije. Oh shit. Jdeme tam? Pojďme to vykopnout, nebo? Tady ten tyto. Dívej, že to je klíč. Já vidím. Tady to bude, nebudu mít problém. Tady byl zubař, bez tak. A tady člověk. To je barák normálně, co dělá. Ne, nedělá. Už by tady kámo někdo dělal si dům, vole. To je jako trošku divný, hej. Nemyslíš, že v opuštěný prostě, jak se to jmenuje? Víš, co to je?
Ty už to jde. Počkej, potom to otevřeme. Mezi tím nám jdeme další. Tím vyrvávali zuby. Tím vyrvávali zuby, Míšo, někdy. Ještě po. Dobrá sada, ne? Oh shit. Tady jsou nějaký parking. Jsou nějaký parking. Ale tady kdysi parkoval. Tady kdysi Čum. Ale to si myslím, že bude taková samostatná garáž nějaká. Bych si jako typla. To je poklop, Míšo. Tomu se říká poklop. Ne. Já tady ty vole nebudu otevírat nějaký kámo. Nevím o nic to je. Ty jo. Našel jsi novou hračku nebo co, Míšo? Hej, mě by zajímalo, jestli to je něco zajímavého. Nenašel nějakou člověčí hračku. Mega prach. Tady museli být psy. Nevidíš ty otisky. Ty kráso. Míšo, zase postřehl dobře kočky a ptáci. Nebo bažanti, nebo. Nějaká ty pičo. Hej, to je nějaký kokain, ne? Kokain. Ty kokain normálně. To je kokain? Ne. A kam jde ho, co dá, hej, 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 hej. A kam jde ho, co dá, hej, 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 hej. Moskau, we to eat in Moscow. This is the short. Říká moc. Hej. Co? Kokain? Je to kokain? Je to kokain, no. Jo, nebo ne? 500 voltů. Ne, není. A já jsem si k tomu ani nečuchal. Tady pracovala moje babička, nebo teta vlastně. Teta moje. Pane, pojď za mnou, teďka půjdem tam já, jo? Closer Ryman. Hej, kámo, já bych chtěl jít dovnitř. Proč? Tady je ještě něco před ním, ne? Někam před ním. A zkus tady to taky. Jestli to náhodou nejde zabrat. No, já bych normálně vyrazil to sklo. No. Hej. Ty mi nevražení? Ne. Dám ještě k tomu bříže. Co? Jau, Co tam je? Hrňa, tohle, tady ty boblinkáče. Bodlinkáče, ne bobly. Kamo. Oh, shit. No tam. Kamo, trošku to. To nejde. Počkej. Jdi, běž. Tady je ta trubka. No, tak to. Ale aby se vyvětralo, kámo. Kámo, já nechci, aby tam mě spadl mobil. Kámo, to by bylo nejvíc. Strašný. Hej, kámo, drž si pořádně mobil. Má se posrát? Já se tady chci vysrat. Tady se tady nekakáme. Štěpáne, pojď, tady se k tomu ty koleni. Oh, shit. Štěpáne, pojď. Hej, kámo, já natáčím. No, takže lidi vědou, že se chce srát. Ne, ale mně nejde zvuk, takže
Ještě ne. Jdeme tam. Hej, počkej, dá se to pustit. Prej, já jsem úplně tenkej, ne? A teďka mě tam se skládáš, nebo? Víš, já můžu za tebou. Jo? Jo, A Míšo, vážně? jo. Hej, když tak, kdybychom... Pojď, jdi. Jo, ještě oddělám tady ty patličky. Počkej, dokud. Tak oddělej ještě tady doku. On to šposoval radši. Půjdeme tam. Jo, Vojta měl pravdu. Rychle. Nimbus 2000 tady je. Říkám, tady je to rozbitý, ne? Pojďme. Oh shit. Ne úplně, ale prostě trošku. Oh shit. Oh.